vieni via, vieni via di qui. Niente più ti lega questi luoghi. Vážení přátelé, já vás vítám u své kuchařské show, která se jmenuje S Primusem v kuchyni. Hezky se usaďte a dobře se bavte. Dnes budeme vařit bramboráky. Neboli po kapicku se jim říká slunda. Začínáme tím, že přineseme ze sklepa brambory. Připravíme si misku, do té dáme brambory a přineseme je. Poté je potřeba brambory oloupat. Přátelé, dovolte mi ještě, než vám řeknu, jak se loupou brambory, představím vás svého asistenta, pana Kozla. Ahoj lidi! Tak, a jinak teda brambory loupeme škrabkou. A když nemáme škrabku, tak je loupeme nožem. Jak jistě můžete vidět. Potom ty šlupky si loupeme zpátky do těch brambor. A když pak si vydnáváme jinou bramboru, tak je musíme vyhrabat z toho. No? Tak. Potom brambory umyjeme. Předám je ještě asistentovi, aby to ještě začistil. A potom je dáváme do hrnce. S vodou. Jo, v hrnci bude voda, studená se tam dává. Nebo když nemáte studenou, tak tam dejte teplou, ale lepší je dát tam studenou. Takže jsme si oloupali brambory, takže je umyjeme. A potom je nastrouháme. Nemusíš to dělat každý po jednou, stačí se říkat studeně, že to umyjte. Já myslím, že jsem to uměl dobře, ne? Nejvíc, než jak to mám dělat. Měme to na nádobu. Prohodíme. Co si sledu kuchy, tak si dělat. Tak. Jdeme strouhat. Přendáme si to se. Tak to se lidi tak pěkně šel, ty máme na tak, jdeme na to. Takže, na tom toto budeme strouhat, jo, musí to být takhle to hrubé, aby to nebylo tohle jemné. Na tom se strouhá třeba sýr, ale na brambory je lepší to. No a pak prostě vezmeme na brambory. Nadrobno. Tady ty konce jsou nejsložitější. A musíme opatrně, protože jinak se strouhneme do prstu. Tak, máme první bramboru a pak vezmeme druhou a 650. stupně. Strouháme. Ještě to trošku zmáčknu, ne? To zvykneme. Přátelé, takže nakrájíme si slaninu. Když nemáte slaninu, můžete tam dát mrhaj, nebo tam můžete dát třeba lovečák. A když nemáte nic, tak tam nedávají nic. Někteří kolegové, jako třeba kolega Babica, tam dávají ještě mrkev, ale my tam dávat nebudeme. Tak. Nakrájíme, udělali jsme koleje a teďka z toho uděláme kostičky, nebo spíš palíčky. Přátelé, tady vidíme suroviny, které budeme potřebovat. Budeme potřebovat brambory, o těch už jsme hovořili. Potom tady máme najemno nakrájenou slaninu, a vajíčka, sůl, majoránku, pepř a česnek. Jo? A jo, a ještě prý mouku. Tak, to mi říká asistent, abych mě zapomněl. Tak, teď to všechno dáme takhle dovnitř. Vajíčka, začneme teda vajíčkama. Vajíčka si rozloupneme a dáme do hrnečku, kdyby to byly pukavci. Tak, a šlupky. Čuchneme si, jestli je to pukavec. Není. Tak můžeme dát další. Můžeme, ne, dáme ho dovnitř. O kurva. Je to pro děti! Tak a teď ještě jedno. Přesně, ještě je to ty. A teď poslání, ne. Česnek tam dáme nejdřív. To se tam nevěděl, ale musíme rozkrojit. Takže když se nám česnek nevejde, tak musíme překrojit. Tak dáme další, no a takhle prostě pokračujeme. Až dokavať tam není už toho česneku dost.
ještě taky do druhé části hrnce. Hele, musí ho tam být přiměřeně. Hlavně ho tam nesmí být málo. A taky je blbý, když je ho tam moc. No a náhražka za česnek? Není. Není, jo. Takže česnek je vlastně v tomto jídle nepostrádatelný. Pokud ho nemáte, tak se do toho vůbec nepouštějte. Já, že to chce nějak trošku ty vajíčka rozmíchat, ne? No. Aby ses mohl najít ještě vařečku k tomu. Čekaj, já ti pomůžu, jsem asistent. Ne? Říkáme to vařečku, ale tady ti ukvrdlačkou si to může dělat, ne? To vždycky taky rozjebejte ti, ne? Vždycky tady je vařečka. To už si nebude, protože... budem špinit. Tak, pořádně to rozjedeme. Tam muku. A celou kostku, jo. Já jsem poslal, ty vole. Ne, to je trošku. 24 lžice. 5, 6, 8 max. Jsou 4 lžice. A ještě trošku tam asi. Ještě. No to už je moc. Ty. No to tam sypeš jak babica, ty. Tak dobrý. Tak. To bych to zamíchal. Co dělat, když nemáš mouku? Tak to dáme cukr. Můžeš tam dát brambový škrob podle babici, ale tam nedával nic. Můžeš tam dát mrkev. Nebo jak. Ty vole, pičurák, ty. Klič, ne. Asi pivo v píči, tyhle. Dáme tam přiměřeně, jo? Přesně sypej zatím. Točíš to? Ještě se nesype. Musíš zakonit tu díru taky do toho. To je moc, ne? No, zatím stačí. Tak. Zamícháme. Takže soli přiměřeně. A, česneku přiměřeně. Brambor taky přiměřený. Ne, tolik, vole. To budeš rád, ty vole. My jsme na to dva, ty vole. A tam dáme pepř. Dáme ho tam přiměřeně. Ideálně dáme třeba jednu lžičku. Tak. Zamícháme. Musíme pořádně ten pepř zamíchat. Lepší je dávat nám pepř mletý, protože když tam dáte pepř celý, tak on se nerozmíchá. Dobrý asi. Tak, a jdeme míchat. Majoránku si necháme nakonec, je takový zlatý hřebce, kuchařské show. Majoránky tam můžeme dát hodně. Takže dáme takhle jednu lžičku. Tak, dáme druhou. Tak, dáme třetí. To bude stačit. Tak. Teďka to zamícháme. Tak, takže teď si musíme připravit ještě nějaké nástroje, naběračku, třeba pánvičku. Roztopíme kavna a nalijeme do pánvičky olej. No, tak ho tam dá. Tak, ještě obracet. Trošku ho to. Tak to rozmícháme. Tak, obracečku potřebujeme taky, tak si tam dáme. A teďka budeme čekat, až se nám to ohřeje. No počkej, počkej, no, to je no, a to je ví, no to je. Jemně, ty vole, ne, jako to je palačinka?
přátelé, otočíme bramboráček. A prosím tě, Primusy, když to otáčel předtím, jak jsi zjistil, že už to můžeš otočit? Že už to začalo být takhle jako do zlatova. Aha. A když to pak už je do černé, tak to už je poz. Jo, dobře. Děkuju. Už to náhodou jako není hotové. No už se nám prostě. Ale už je hotový, takže ho... Takže vlastně všechno už je hotový a takhle postupujeme až... Ještě poslední fáze, kdy je potřeba ho sníst. Už je to hotové a myslím si, že můžeme vaření uzavřít. Pokračování příště, těšte se na další díly. Vieni via di qui. Niente più ti lega questi luoghi.